Vítáme vás v videonápovědě pro aplikaci iRevis. V tomto tutoriálu si předvedeme, jak se upravuje šablona revizní zprávy. To se používá hlavně, když potřebujeme změnit vzhled revizní zprávy. Nejprve vybereme na nastavení firmy šablonu, kterou chceme skopírovat a upravit. Na konci řádku šablony zvolíme Kopírovat. Nejprve zadejme název šablony, poté se věnujme jednotlivým částem šablony. Každá část má svůj vlastní editor. Nyní můžeme libovolně upravovat. Můžeme například dopisovat a text formátovat. Každá šablona obsahuje pevný text a proměnné. Všimněte si například zapsání revizního technika. Pevným textem je zde provedl. Proměnnými jsou zde zbylé texty v šipečkách. Ty budou později nahrazeny údaji konkrétního technika. U části s názvem Struktura záhlaví každého prostoru revize dole se nachází tabulka, ve které můžeme nastavit zobrazení pořadí bezpečnosti výstroje. Například můžeme všechny hladinoměry zobrazit před manometry. Pro dokončení úprav změny uložíme. Na této obrazovce můžeme použít řádkovou úpravu. Náhled je umístěn v dolní části obrazovky.